Dobrý den, máme tady konec července, což tedy znamená za prvé, že polovina prázdnin je za námi a za druhé, že Microsoft vydal novou verzi svého systému Windows 10. Pravděpodobně vám už před časem začala v operačním systému vašem aktuálním vyskakovat tabulka od Microsoftu, že pro vás bude mít ten upgrade připravený. Připomenu tedy jenom některé informace. Microsoft vydal novou verzi Windows. Ten přechod na novou verzi Windows 10 nabízí stávajícím legálním uživatelům Windows 7 a Windows 8 a 8.1 zdarma. To znamená, teď od 29. července máte možnost během jednoho roku zdarma přejít na Windows 10. V případě, že byste s Windows 10 nebyli spokojeni nebo byl nějaký technický problém neřešitelný a tak dále, tak po tom přechodu můžete ještě měsíc se vrátit zpátky ke své původní verzi Windows. Co je taky důležité zmínit, takže ta přeinstalace toho systému není úplná přeinstalace, je to spíše upgrade, to znamená, že všechny vaše data a informace zůstanou na tom místě, kde je máte. To znamená, nic se nesmaže, všechno bude umístěno tam, kde bylo předtím a všechno bude fungovat tak, jak to fungovalo předtím. A teď už se podíváme na ty nejdůležitější změny v systému Windows 10, tak abyste se mohli rozhodnout, jestli pro vás dává smysl na tu nejnovější verzi 10 přejít. Co je asi nejdůležitější a s čím asi hádám budete souhlasit, tak je změna logiky ovládání toho operačního systému. To znamená, ve Windows 8 víte, že jsme měli klasickou plochu, která vypadala takhle, a pak jsme měli tu celoobrazovkovou plochu s dlaždicemi. Ta celoobrazovková plocha s dlaždicemi tady samozřejmě je, ale vy si můžete vybrat ji nepoužívat. To znamená, to, co vidíte teď, tak je takzvaný režim plochy, to znamená, nejsem v režimu tabletu, a dlaždice jsou zde. To znamená, to, co je tady, tak v podstatě se sem vrátila nabídka Start klasická, tak jak ji známe z Windows 7, z Windows Vista a předchozích verzí, a ty dlaždice jsou teď schované tady. A já si můžu říct, jestli ta nabídka má být širší, vyšší, nebo jak má fungovat. Čili všechno je v tuto chvíli přizpůsobeno pro ovládání myší, tak aby se mi v tom systému co nejlépe fungovalo pomocí myši. Ve chvíli, kdy mám jenom tablet nebo mám konvertibilní zařízení, to znamená, že notebook otáčím o 360 stupňů a chci pracovat jenom s dovikem, případně mám zařízení dva v jednom, to znamená, že rozpojuji to zařízení a zůstávám jenom s tou tabletovou částí, tak je tady takzvané centrum akcí, které je důležité, a tady je důležité tlačítko režim tabletu. Ve chvíli, kdy klikám na tlačítko režim tabletu, tak se z Windows 10 stává verze pro dotyk a vypadá to trochu podobně, jako vypadaly dlaždice ve Windows 8, s tím rozdílem, že tady opravdu není plocha. Jo, čili já nemusím překlikávat mezi tím dotykovým rozhraním s dlaždicemi a mezi tím klasickým rozhraním, tedy tou klasickou plochou. Tady není plocha. Jak se tady přechází mezi aplikacemi, nebo jak je to řešeno, to je, pokud si pamatujete, tak vlastně ve Windows 8, když přejedete prstem tady přes levý okraj obrazovky směrem dovnitř, tak se zobrazí takový jednoduchý správce spuštěných programů. A v tom správci spuštěných programů byly vždy ty dotykové aplikace a plocha. A na té ploše pak bylo cokoliv bez rozlišení toho, zda to je nebo není dotykové. Jak když se tady teďka spustím nějaké dotykové aplikace, spustím si například myšlenkové mapy. A dále si spustím tady můj oblíbený bamboo paper na zápisníčky. A dále pustím nějakou nedotykovou aplikaci, nějakou klasickou, například Excel, a pustíme k tomu ještě třeba Word. Tak, v tuhletu chvíli tady pořád platí ty původní gesta, to znamená, buď přejedu prstem přes levý okraj směrem dovnitř, nebo klikám na to tlačítko a dostávám se sem. A to je obrazovka, kde můžu překlikávat mezi jednotlivými spuštěnými aplikacemi. Ať už je to aplikace dotyková nebo nedotyková, to znamená, jsou tady všechny. Vidíte, že je tady jak Word, čili klasická aplikace, tak myšlenkové mapy, čili aplikace, která je v tuhle chvíli dotyková.
Čili ve chvíli, kdy jsem v režimu tabletu, tak už opravdu nemusím řešit žádnou plochu. Všechno je udělané tak, aby to bylo co nejlepší pro dotyk. Ve chvíli, kdy zařízení připojuju zpátky, otáčím notebook zase zpět, případně přidávám k tabletu bezdrátovou myš a klávesnici, jdu do centra akcí, vypínám režim tabletu, nabídka start se mi vrací, dlaždice se schovávají do ní a dotykové aplikace se teď chovají úplně stejně, jako se chovají ty nedotykové, to znamená, můžu s nimi hýbat, můžu je zmenšovat, zvětšovat, minimalizovat, dělat s nimi, co potřebuju. Takže vidíte, že na té ploše se v tuhle chvíli stírá ten rozdíl mezi dotykovou a nedotykovou aplikací. Všechny je mám tady dole v liště a všechny můžu zvětšovat, zmenšovat. Případně i v tomto režimu klasické plochy přenášet na celou obrazovku bez lišt, které se objevují až ve chvíli, kdy najedu k okrajům. To je tedy ta nejdůležitější změna ve Windows 10. Opravdu není to kompromis mezi dotykovým ovládáním a ovládáním myší. Konečně to buď a nebo. A já jako uživatel si volím, která ta volba je pro mě v tuhle chvíli danou nejlepší. Co se ještě změnilo ve Windows 10? Změnily se ovládací panely. Ve Windows 8 jsme taky museli přemýšlet, jestli máme použít ty dotykové nebo ty klasické, ve kterých najdeme tu danou možnost. Tady už naštěstí to není. Tady jsou velmi dobře zvolené kategorie. To nastavení je příjemné, rychlé a ty věci se dají velmi rychle najít, které jako uživatel potřebují v tu danou chvíli. Další zásadní změna, která tady nastala, je, že pokud jste zvyklí používat Internet Explorer jako váš hlavní prohlížeč internetu, tak ten Microsoft nějakým způsobem ukončil, přestal ho vyvíjet a místo toho je tady změna. Ta změna se jmenuje Microsoft Edge. A když ji spustím, tak uvidíte, že je to velmi jednoduchá aplikace, rychlá. Je tady v tuhle chvíli například jedno, jestli vyhledáváte nebo píšete adresu, si to pozná sám. To rozhraní je velmi minimalistické, takže pokud budete hledat nějakou aplikaci na prohlížení internetu a Internet Explorer tam nebude, tak hledejte Edge. A další zásadní rozdíl, který tady nastal, tak je obchod. I obchod se změnil, nutno říct, že se změnil k lepšímu, takže doufejme, že bude postupem času lákat čím dál tím více vývojářů a těch aplikací dotykových, které jsou hodné pro vzdělávání, bude ve Windows 10 víc a víc. To jsou tady základní rozdíly mezi Windows 8 a Windows 10. Pokud se rozhodnete přejít, tak buď to zvládnete sami, nebo konzultujte přechod samozřejmě s vaším ICT technikem na škole, který by měl rozhodnout, zda je nebo není dobré přejít na Windows 10 z hlediska té vaší školní ICT infrastruktury. A pokud budete potřebovat s přechodem pomoc, tak budeme velmi rádi, pokud se nám to podaří nějakým způsobem personálně zajistit v rámci klíčové aktivity mentoring, takže kontaktujte Káču Hořavovou. Veškeré kontakty najdete na našem webu interest.kis.cz. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký zbytek prázdnin.